ahoj. Tak já jsem Vojta Koška. Takže nejen Vojta Koška. Prozkoumat novou kajtovou destinaci do Ománu se vydala celkem nesourodá skupina 5 lidí, kde se mezi 2 juniorské reprezentanty Vojtu a Martina vklínila v Anglii žijící manažerka Daniela, Pavel z Prahy, který jel sice s kajterama, ale ne kajtovat, a pětici uzavřel kajt instruktor a průvodce Martin. Tým si dal za cíl dojet do Muskatu, hlavního města Ománu, a pak následně projezdit na mapě vytipovaná místa, zajezdit si a ověřit si, jestli by to mohla být další destinace kajterům a pankáčům všeho druhu zaslíbená. A jak se tento sociální experiment podařil, posuďte sami. Mimochodem, celá expedice byla točená na jedinou akční kameru, což je koncept, který v magazínu hodláme udržovat i v dalších dílech. Tak já si takhle narvanej, řekl bych, že se tam opravdu, ale už opravdu vůbec nic nevejde. Pojednání o aktuálním dění je jistě zajímavé, ale ruku na srdce, kdo teď dává na Martina pozor? Kdyby nás dovezli sem, že tady máme spát, takže že to bylo fajn. Nabízeli nám tomu nějaký jejich služby, které jsme teda nevyužili, možná využijeme dneska, když třeba nebude foukat, to je fishing a pozorování želev. Hele kozy, to je jakože vážně, či. No a konec dobrý, všechno dobré. Z účastníků se stali parťáci na život a na smrt. A že pro vzájemnou podporu nejdou daleko, je zcela evidentní. Ha, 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 ha.